Zdravím všechny, jmenuji se Hobička a já vás vítám u dalšího pokračování. Čtvrtý den na Pixelmonu, dneska budeme dělat další věci a jak se zdokonalit. Hurá, hurá, dneska se nacházím na random lokaci, prostě jsem si dala... Lomeno RTP, se prostě podívám na random lokaci, abych si nazbírala na nějaké kosti, protože potřebujeme kosti pro tu naší farmu, která ještě není jakoby úplně dokonalá, taková, jakoby jsme chtěli. No, nazbíral jsem toho celkem dost, hlavně beríčka, nějaký další prikorny, hlavně ty beríčka, který jsem našla na, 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 v nějakém městě, takže to je pecka, to určitě budeme taky v budoucnosti potřebovat. Pak nějaký film, říkal jsem si, že bychom se mohli udělat něco jako výzvák někdy v budoucnu, teď zatím ne. A pak jsem porazila Dynamax nějaký, takže mám nějaký Dynamax Candy, to ještě uvidíme, jestli využijeme. A samozřejmě se nám trošku rozrostl náš tým. <coughs> takže já si moment šipkama najedu na ty nové Pokémony a jdem si je ukázat. Máme tady Gastlyho, který jsem mi vlastně spavnul doma, takže toho jsem si řekla, hej, why not? Hele, uděláme si Gingera, proč sakra ne. No a poslední novinka, nebo ne poslední, ale taková, co jsem jako získala, Out of Nowhere, je Dino, který jsem mi taky spavnul doma, zrovna když jsem dělala um, důl, jakoby, podzemí a tak dále. Tak se, tak se mi tam spavnul a já wow, a přesně proto jsem se přestěhovala do The Mountains biomu, protože Dejno je jeden z Pokémonů, který právě jsem hrozně chtěla a padl mi prostě, nebo chytla jsem ho prostě na, na Quick Ball hned jakože na začátku a bylo to úplně out of nowhere, vůbec jsem nečekala, že prostě chytnu 44. level, je to masakra. Takže máme od teďka vodost jednodušší chytání či porážení různých Pokémonů. Tady máte třeba Lilpapa, který ho porážím kvůli kostem. Zbytek nepotřebuju, takže dám drop a ten item zmizí, což je skvělý, ale zbacha na to, pokud dáte drop a <laughs> a vy jste zapomněli vzít nějaký item, tak už o něj přijdete. Tak, máme tady dalšího Lilpapa, já tady prostě sbírám jenom ty kosti. Uh, porážím tady Lilpapy, Zigzaguny uh, a podobně, všechny možný jakoby psovitý uh, Pokémony, který vlastně, ze kterých právě padají jakoby kosti. My se samozřejmě můžeme podívat i na internet, na uh, Pixelmon, pixelmonmod.com lomeno wiki a tam vlastně do vyhledávače napíšete vlastně, co hledáte. Takže já hledám bony. A ty padají z Pokémonů, jako je Growlite, Hasian growla, a, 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 Growlite, Arcanine, Hasian Arcanine, Glowbone. pardon, správně, špatně, Cubone, Merovek, Alolan Merovek, Noctowl, což jsem nečekal, že zrovna Noctowl, ale dobře, <coughs> Snubble, Granbull, Hondour, Hondum, puciena, na Zigzagoon, na zigzagun, Galarien zigzagoon, Lainun, Galarian Lainun, Electric, Electric, Zangus, Absol, Stankis, Scutank, Riolu, Lucario, Lilpup, Herdier, Stoutland, Garbodor, Zorua, Hasián Zorua, Zoruark, Hasián Zoruark, Zorua, Vulevaj, Medlibas, uh, Little Leo, Pyroar, Furfrour, Rock, Rock, ro Rock, ráf, pardon. Lycanroc, Jumper, Boltund a Obsagon. A to jsou všichni, ze kterých padá samozřejmě kosti. Že kterých padaj. Samozřejmě mají nějaký procenta šance, což tam taky vlastně máte napsaný všechno procentuální šance a kolik kostí až vám může z toho daného Pokémona padnout samozřejmě, všechno vlastně najdete právě na uh, pixelmonmod.com nebo stačí kouknout do popisku, tam je ten odkaz taky <laughs> Tak a vidíte, že mě padají prostě z těch zigzagů hrozně kosti, tady Snubble tam byla taky napsána, takže můžeme porazit i Snubble. Máme další kost, plus sugar z ní padá. Tohle je zajímavý Pokémon, nějaký úplně nový, vůbec neznám a nechci ho radši ani zabíjet. Vidím tamhle dalšího Zigzaguna. na pacem. Umzi, umzi, umzi. Dobrý, red. Tak a ještě jsem tady viděla nějakýho tamhle zádu. Já doufám, že mi ty kosti budou stačit, protože jich nemám moc. A spíš bych ale měla jakoby... Já bych spíš asi měla používat toho Charmeleona, jestli ho chceme jako vy vyexpit, takže... Já se vezmu spíš asi jeho na to porážení, já jsem to měla jen na ty velký levely, když jsem třeba potkala, ale ty malý bych actually mohla porážet s tím Charmeleonem. Ať ho trošku věk spíme, ať získáme potom Charizarda a můžeme třeba na něm i lítat. Ano, tohle to je to úžasné, proč chci hlavně taky Charizarda. Co nejdřív. A, každopádně už se nám tady nic nespavilo. Já si myslím, že dobrý. Hele, jdeme domů. Lomino home. Tak, a jdem se podívat, co tady teda můžeme ještě udělat. Já si tady nechám všechny ty věci. Já mám tady sol torčky, které jsou vlastně úplně stejně jako klasický torček, které jsou modrý a líbí se mi prostě víc. A já si vezmu ještě apricorny, protože ty budeme potřebovat. Mám jinak našla jsem konečně bílej a růžový apricorn, i když ty jsou nám vlastně úplně k ničemu. Takže tak a už se mi to navíde do čestky. A ah, tady mám ještě místo. Dobrý, tak a uděláme si z bounu bone meal a jdeme si kouknout teďka, jak vypadá naše farmička. Jakože vypadá úplně jinak, než jsme viděli minule. Farma vypadá takhle nějak, už vlastně nám tady začaly růst nějaký stromy. Hodně, hodně těch epikornů už jsem tady dala do, dohromady, takže pecka. A my teďka uděláme to, protože ty stromy rostou hrozně na prd, sami od sebe, takže jsem radši, jsem si řekla, hej, půjdeme si pro bone meal, protože chceme, aby nám vyrostly co nejrychleji, takže já takhle prostě... Aha. Hmm. Pruser. Oni nerostou. <laughs> co to je? OK. Moment, zkusím něco jiného. to ah, to jsem chtěla. Hej, proč to neroste? Proč to neroste? Si se randu ze mě. To si děláte prču ze mě. Jo, ale taky to vyroste, no tak to je dobrý. Nechci to, do tohle. Hej, ono to chce hrozně, to bomilu, to mi neříkej. A dost. A dost. Tak to mě naštvalo teďka tohle, co se stalo. Teď nějaký bug, ne? Hej, hej, nelagnul se server náhodou? Nebo tak něco? Hej, to tohle, co se mi stalo poprvé, že by mi to takhle prostě nerostlo. divný hrozně. No, budu doufat, že to, uh, že to nějak vyroste, takže to teďka asi teda necháme být. Já se ještě kouknu, co mi tady chybí dodělat. Uh, zelený a černý aprikon. takže ty si doděláme ještě. A tě máme, já jsem dneska chtěla dělat Pokébaly už konečně. A zase se mi tam nechali ty, ty prikorny nahoře do prčic. Já jsem dneska chtěla dělat už Pokébaly a oni nejsou prostě ještě furt, ty stromy a trvá jim to hrozně, to je hrozný poděl. Ach jo, třeba budu dělat, absolutně nevím, no tak je, uděláme si nějaký jiný Pokébaly, teď ono, o co go, že jo? Uděláme si aspoň nějaký, z tohohle snad něco vymyslím. Hmm, já si vlastně můžu kouknout na internet, na boli všechny, na všechny Pokébaly, které vlastně se uh, dají právě vygrafit, všechno je právě i na tom internetu a přemýšlím ty, který bychom si mohli udělat. Jako můžeme si udělat Ultra Bowl, nemáme černý poky, ty eh uh, prikorny. Hm, co bychom si... Můžeme si udělat normální pokebally, protože máme tři, tři prikorny červený. A nebo Heavy Bally, actually, z Blue. Z Blue Epricornu. No, Teda aspoň doufám, protože já je tady nevidím. Já jsem, já jsem úplně slepá, Ale no. Hele, mám tady pokébal, tak ten si rozkliknu v nový záložce. A heavy ball už mám. Takže klasický pokeball se dělá z červeného epicornu a iron base nebo aluminium base. Dobře, heavy ball se dělá ze silver base. OK, OK, OK. Tak jo, dneska si uděláme teda nějaký ty pokebaly. Bohužel nemůžu si udělat ty, ob ty moje oblíbený, ale no tak nevadí, uděláme aspoň teda nějaký. Fuh, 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 chtěla jsem si udělat nějaký svoje oblíbený, každopádně tady je ta díra, tady je ten ten důl, ještě není hotovej, dost nedostala jsem se ještě k nule, jakoby k vejšce, nebo nedostal jsem se ještě na dno, bohužel, když se podíváme dolů, tak jsem se dostala někam na... Vejšku 21 a pak jsem tady našla nějakou jeskyni, <laughs> kterou jsem totálně vybrala. Úplně jsem jako šílela prostě z toho, kolik věcí tam bylo. A výsledek je, že mám 40, 46 goldů, sták, druhý sták a 5 ironů, 47 bauxit oru a 28 Platinum plus 16 Silver Oru. Tohle to všechno úplně šílený, že jo? No, já si udělám tady nějaké irony, si vypečeme. Uděláme si jenom pár, protože já potom budu chtít ještě dělat další věci. Takže já si vezmu akorát 3 silvery, se si vypálíme a 21 ironů, Na to bude stačit. Protože já budu chtít potom, později, udělat i Tinkers Construct Pets, která je hodně důležitá a to hlavně z důvodu toho, že až ji uděláme, až si tady uděláme Tinkers Construct, který tady je, tenhle sen mod, tak budeme moct vypalovat uh, tady ty... Uh, orečka vlastně ve velkým, dalo by se říct, protože z jednoho orečka nám v Tinkers Construct peci padnou dva irony. Což je úplně úžasný, akorát, že prostě teďka ještě nemám věci na to, na to Tinkers Construct. K, tak, my si uděláme teda uh, červený aprikorny a modrý aprikorny, protože nic jiného dělat teďka nemůžeme. Takže jakmile získáme ty apricorny, tak si je samozřejmě musíme vypálit, že jo, aby jsme měli kůket apricorny. <laughs> tak, máme tady nějaký železo, ten silver, ten silver budeme používat na ty basky, ten iron taky. Potřebujeme na, na baseku určitě. Já se tady zatím připravím ty dvě věci, které po, budeme potřebovat k tomu, aby jsme si udělali. Uh, aby jsme si to udělali. Plus budeme potřebovat samozřejmě ještě vypálit cobblestone na stone. Tak a uděláme si teda jednoduchou věc. Uděláme si palici, protože touto budeme všechno uh, vymlát, prostě budeme mlátit do toho a budeme si prostě vytvářet tou palicí ty pokébaly a tak dále. A uděláme si druhou věc, což je speciální kovadlina. Hmm. Proč mi nejde vykraftit. Proč mi nejde vykraftit? <laughs> to to je sakra. Tak jo, moment, já nevím jestli je to mnou anebo ne. Jo, počkej, teď ono se to už nemusí tohleto dělat! Jo, počkej, tohle je novější verze. Tohle je novější verze, já jsem si tu, já jsem si, já jsem si reálně udělala ten hammer úplně zbytečně, protože tohle je nová verze. To je novější verze a já na to furt zapomínám, že nehrajeme 12ku, ale 16ku, o můj bože. Takže já vlastně nepotřebuju vůbec žádný hammer. My totiž nebudeme nic vyklepávat. I see. I see, ok, ok, moje chyba, omlouvám se. Takže uděláme si vlastně ze stovnu, si uděláme tlačítka, z červených aprikornů si uděláme klasický pokebaly, takže dáme tři aprikorny, Shop, máme klasický pokébaly. Uh, pokébaly klasický se dělají z ironových spotků, takže si uděláme ironové spotky. Tak, máme 5, 5 a 5 a máme pět pokebalů klasických. Udělali jsme si náš první, naše první pokebaly, což je úplně úžasný. Pak máme... Uh, jo, tady ještě máme nějaké věci, dobře. Pak máme uh, tyhle ty modrý a z těch můžeme udělat takhle heavy bóly. A ty se dělají právě že ze silveru. Ze silver base dáme takhle krásně zase všechny tři věci a máme heavy bally. Let's go. Ty pokebaly jsou hrozně jednoduchý, akorát musíte mít právě správný ten base, protože na každý pokeball se dává úplně jiný base, nebo ne, jsou asi čtyři ty basy, mám pocit, nebo kolik jich je, na fe feather... jo, tady se dokonce dávají i wooden basy, Maria. Luxury Ball má platinum, Uh, tady je Aluminium nebo Iron, se Nestball, na Nest ball, na quick Ball je Platina, Great Ball je Silver, Dusk Ball Platina, Timer Ball Platina, tady zase Wooden, Wooden, to jsou nějaký úplně nový Pokébaly, uh, vůbec neznám, Silver zase... Jo, většinou je to vlastně uh, na ty jednodušší pokébaly, které jsou jednodušší na výrobu a jsou fakt jednoduchý, jako třeba klasický pokébal, prostě nic moc s tím nechytíte. Tak je zkrátka a dobře uh, na to stačí železo, nebo právě aluminium. A na ty speciálnější pokébaly právě uh, se dávají ty uh, ten silver, anebo... Uh, platina, který ale najdete hodně, ve, hodně velkých hloubce, někde, jakoby na, velik, na výšce cca diamantů. Jo, prostě 20 bloků ani níž, dalo by se říct. Takže, jakoby, nad nulou. Takže, takhle, fu takhle, takhle, takhle musíte prostě najít tady ty, tady ty platiny a uh... Uh, silvery. S tím, že vypadá to takhle a dá se to vytěžit jenom železným krumpáčem. To jsem teďka neměla pokládat, protože nemůže železný krumpáč. Sakra. <laughs> Do frčic <laughs> Já nemám železný krumpáč, tak se vykraftím aspoň, no. Tak, dobrý. Já tohle, když najdete, tak to je vlastně platina a silver. Tak, co ještě dneska budeme dělat? Já jsem chtěla prostě udělat Pokébaly, já jsem si chtěla dneska udělat tvoje oblíbený Pokébaly, no nic, tak já si myslím, že asi můžeme jít uh, někam prostě získávat věci na tu Tinkers Construct Pets, protože jediný to mi v podstatě teďka chybí, já si udělám teda ještě další uh, bedny. tak protože absolutně nemám žádný místo u sebe. Pokébali si hodím tady do baťůšku. S tím, že tohle jsem furt ještě neprodala nikde, takže... <laughs> jako trvá by to hrozně dlouho, dobře. Lucky punch, tohle to tohle, tohle. Teďka nepotřebuji mít u sebe, zbytek tak nějak můžu prodat, takže... Tohle si nechám tady. Jim. Já si to dám takhle dolů, ať, ať, ať prostě tady mám ty pokébaly a zbytek prostě můžu někde prodat snad ve městě, nebo takhle, nebo nevím, co s tím mám dělat. Ještě tady mám nějaký beríčka. A to by mělo snad být všechno. Tohle jsou ještě beríčka, Maria. Jo. A nějaký Joyce. <laughs> dobrý. Já si myslím, že dobrý a jdeme teďka získávat ty věci, které potřebujeme. Vlastně jednu věc už máme, který vlastně potřebujeme a to je gravel. Ano, první věc, kterou potřebujeme na Tinker's Construct je gravel, který ho tady naštěstí se mám hodně, nebo měla jsem hodně, než jsem ho vykopala, tady byl gravel hodně právě. Tak. Druhou věc, kterou vlastně budeme potřebovat na to, tak je písek. Naštěstí jsme bydlíme tady u vody, takže písek se jako najde hrozně do duše, že jo? Který samozřejmě budeme muset vykopat prvně. Já nevím, kolik bude stačit. Tak dva staky, tři staky. Tři staky budou možná stačit. Pro začátek, ať něco máme, že jo? No a třetí věc, kterou potřebujeme na Tinker's Construct, tak je vlastně jíl, který se nachází pod vodou. A je to tohleto tohle to, tady ten klej, potřebujeme vytěžit, sebrat, zase stačí nám tak tři staky, to bude bo snad bohatě stačit na začátek, hlavně se neutopit, hlavně se neutopit, to je, to je, to je docela důležitý. No a já jdu te teda teďka asi, Mhm. já jdu teda teďka asi těžit, protože mi teda nic jiného nezbývá, protože farma se nám nějak nevyrostla, což by trošku neštvalo, ale dobře. Takže já jdu těžit Fingers Construct věci. A za chvilku jsem zpátky. Tak jsem zpátky a mám všechno. Mám konečně od každého tři staky, sendu, kleje, gravelu. No a teďka už nám nezbývá nic jiného, než to všechno spojit, protože z toho nám potom vyjde grout. Jo, Tady právě potřebujeme na Tinkers Construct bednu. No. Bednu no. Pets, Pets, Pets. Tak, získali jsme Ground. I'm Ground. A ten následně vypálíme. Vypálíme ho úplně všechen. A snad snad to nebude dlouho trvat a udělá se nám z něho Tinkers Construct. Sealed Brick, který ho budeme potřebovat hrozně moc, a já doufám, že mi na to vystačí koul, protože jinak budu pěkně haj. A ještě nějaký, nějaký máme koul, takže já to snad nějak zvládnu. Nandat. Nějak to snad půjde, a já se ozvu, až budu mít všechen grout vypálený zase. Tak jsem zpátky a upřímně, bude tenhle díl asi o něco delší než ten předchozí, takže jdeme na to. Mám tady připravených všechny věci, které potřebuju. Mám tady lávu, mám tady uh, shared brick a mám tady glass. Všechno, co potřebuju je i zde. Případně jsem si to právě chtěla zkouknout i tady, protože. Tady se reálně všechno taky ukazuje, vlastně co všechno z toho můžeme vycraftit a my teda budeme potřebovat spoustu věcí, ok? Budeme 100% potřebovat jeden tank. Do toho vlastně budeme dávat vlastně tu lávu a to nám bude vlastně pohánět uh, celou, celý ten, um, celý ten, celou tu pec, tak, dále budeme potřebovat rozhodně, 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 já tady se to nezobrazuje, proč se to nezobrazuje? mám um, pocit, že se to staví takhle a to je heater. Já nevím, jestli to ono. Aha. OK. Heater. Moment. To není ono, ne? že bych se spletla. Loader. Co je loader? To taky nevím, co je. Tady je tady zase ono to nějak je asi změněný, nebo já nevím. Tohle nepotřebuju. Briky, stoly. Hmm. Jítr. Bazin, jo, tohle všechno souhlasí, ale tak moment, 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 a je, co je to dělat tohle, když postavím tohle, Aha, aha, ono se staví jinak? Ne. Sakra. Tak teď jsem absolutně confused, protože absolutně nevím, co potřebuju, protože ta nová verze je úplně jiná, než si pamatuju. <laughs> Každopádně, já si teda postavím, kolik. Ne, počkej, to je moc. Uh, pět, raz, dva, tři, čtyři, pět, spotků raz, dva, tři, čtyři, pět, hořejšků, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, tady těch fauncetů, protože ty mi vlastně budou vylejvat e, to, co potřebuju, ven, a pak nějaký teda ten briky. Tak. A já si už nepamatuju, jak to funguje. Sakra. Takže, <laughs> takže moment, já si tady hodím, hodíme si to třeba semka takhle, kde mám lopatu, tady, Já si tady takhle místečko, protože já nevím jak velký to budu dělat, ono většinou ty uh, PC tak se dělávají, já nevím, 3x3, 5x5, prostě musí to být uh, krásně uh, lichá uh, ta, musí to být prostě lichý, lichý. Takže tohle, tohle, pět, pět, dva, tři, čtyř, pět, mám jich málo, budu si udělat další briky <laughs> ty kokos, uh, jítr, stednet Já si zase dalších 16. Tak, uděláme si ještě, ještě tady spodek. A jak se teda dělají ty, ze kterých vlastně to vylejzá, to si právě nemůžu vzpomenout, nebo, to tady to je prostě nějaká jiná verze, nebo já nevím, kterou asi, asi neznám. Jo, tak zase mi to nevyšlo, OK, já vlastně nemusím vůbec nikam chodit. Tak, protože ono to je jednoduchý na udělání. Tak. Uh, a já tam dám tu lávu. Hm. Dobře, absolutně nevím, jak to funguje, protože tohle je nějaká divná verze. Já nevím, co mám dělat, do prčice. Já nevím, co mám dělat, to je -nice, co nevím, co mám dělat, sakra. Dobře, zkusím tam dát iron, jestli se to vypálí. Dobře, tohle to asi nebude ono. Uh... já nevím, ty jo, vemu koul. Máš tam dát koul? Tak heater asi nebudem potřebovat. Hej, a dost? Jak se jmenuje. Co je to ta? Loader. Nepotřebujeme náhodou Loader? Safe for Decoration. To není ne. A Drain. Dr drain potřebujeme. To se dělá z copper ingot od kdy? Aha, to, to, to je jsem tam teďka dala, to nepotřebuju. Chlu... ha do prčic. dobře, dobře. Uh, já se budu muset asi podívat na internet, protože já absolutně nevím, co je tohle za Tinker's Construct věc. Ale dobře, zkusíme někde najít uh, Tady máme koprem. Raz, dva. Ej, ty vole, já fakt nevím, co to je. Já fakt nevím, co to je. Vůbec. Vůbec absolutně netuším, co, co jako co dělám. Děláme teda kopr.

Tady potom právě proteče třeba na tohle. Tak, tak, to máme. A já potřebuju Iron, ale ten cimka nejde dát do Heateru. Takže Heater podle mě nepotřebuju a chce to něco, kam prostě potom budu dávat, že jo, ten. To, co potřebuji vypálit, prostě. Ale já absolutně nevím, jak se to jmenuje. Ingot Tank. Ne. Glas Ne. Zkusíme ten lídr udělat. Zkusíme udělat ten lídr. OK, OK, OK. Zkusíme udělat lídr. Absolutně nevím, jestli je to ono, ale zkusíme to teda udělat. Tož je takhle. A takhle. Dobře, to taky asi nebude ono. Sakra, co to je? To vidím prvně to prostě, já absolutně nevím, co tady mám sakra dělat. Tohle asi těžko s kobalt, ježíš je, Maria Věcma. má. Tohle je heater, hej, heater nepotřebuju. Ne, ne, nevím, nevím, prostě nevím, to je, to je, poprvé, co nevím, co se tady jako děje v tomhle a jsem absolutně confused a budu potřebovat nějaký help, protože jinak jsem totálně v háji a nevím, jak se dělá ten zatracený. Kontroler, to potřebuju, kontroler, ano. Smeltery kontroler, to je ono, kontroler, moment, tak, uh, kontro, kontrolér. A... Ale já potřebuju, jakoby, jak se to dělá. Duháje To není ono? Smelter kontroler z Jítru. Ale jak? No já jsem úplně. to, to jsem z toho úplně blázen. Nevím. Já se musím podívat někam na internet, na nějaký tutoriál, protože... Ty... Moment, počkat, my, my jsme dostali někde knížku přece, ne? Na to. Tady. Materials for you, to bude... Tam, to, tam se určitě něco bude psát, určitě. Uh, jak se třeba dělá ta uh, pec, protože... tohle je fakt divný. Dobře, nic jsme nenašli, to je blbý. To je blbý. Jo, tady jsou ty stolky, které vlastně teďka vůbec nepotřebuju. Já potřebuju zjistit, jak se udělá ta pec. Nezjistím, nezjistím, protože jsem na to úplně úplný tululum a úplný tululum a dneska už jsme zase přetáhli prostě čas a kašlu a to. Já to do příštího dílu nějak naštuduju, protože absolutně nevím, co se tady sakra děje v té hře v těch nových verzích. Koukem, že se nám tady spavnul Charmander. A já mám pocit, že už nemám poky Quick bully. Ne, nemám. Ale i tak se nám tady prostě může spavnout Charmander. Jo, je to možný, akorát nevím, kde teďka kam zmizel, asi se nespavnou na no nic. Já si myslím, že pro dnešek to asi ukončím, protože absolutně se mi dneska vůbec nic nepodařilo, vůbec nic nepovedlo a jsem absolutně confused celý hry. Můžeme se ještě podívat, jak nám zatím vyrostla uh, ta farmička, ale. Mám pocit, že prostě ta farma roste nějak úplně zvláštně a sama, sama úplně od sebe úplně zvláštně. Takže já to nechám narůst a třeba to vyroste samo, protože zatím to vůbec neroste a roste to hrozně divně. Takže já to nechám bejt a zatím si nějak kolem toho postavím, aby jsme ze dřeva nějaký věci, aby jsme to mohli nějak sbírat slušně ty apricorny a to udělám do příště a úplně jsem z toho úplně blázen už dneska, už, už nezvládám vůbec nic, takže se uvidíme zase příště, já doufám, že se vám video líbilo pokud ano, budu rád, když hodíte like a nejsp... pokud mi poradíte s tím Tinker's Konstruktem, pokud nic nenajdu, tak budu totálně váj. a uvidíme se zase příště tedy zítra, mějte se krásně houbičky se nám i zatím, čau